A potřebuju splnit písmenko, potřebuju splnit slovíčko, který je point blank. Tam jsou samý slovíčka point blank. A já dělám teprve první verzi. Ale to, že jsem dneska začal, tak mám docela dost splněných misí. Myslím, že 5. Ne, Windows 7. Někde mám Windows 7, občas mám někde Windows 8 a nevím, jestli mám nějaký Windows 6. Jo, jsou. Ale to jsou akorát na těch nejpomalejších počítačích. Protože to jsou jediný Windowsy, který ten počítač rozjede. Ne, já to hraju jenom na zabavení, na seženy, no časy. Ne. Mísek, že je 13, mísek, že je 14 a bráchovi je taky 14. No, takže myslím, že ještě 13. Měl být za chvilku bude 14. A bráchovi za pár měsíců bude 15. Jenom Vovko. Vovko. A občas, když hrajeme rodinný hry, tak se zahrajeme střílečky. Point blank by tě možná bavilo. Nevím. No, má to docela dobrou grafiku, no. Na to, že můj počítač, na to, že ta hra je docela dobrá, docela dost, jako, že to docela dost počítačů to neunese. A tenhle počítač se ale rozjede. Ale úplně v klidu. A přitom je to skoro nejhorší počítač. Ne. Já jsem si nastavil na HD. Ne, já to nenavím. Ale tady nejde o FPSK. Nevím. Ne. Ne. Ne, to je blbé. Víte, že slyšel můj brácha a ségra. Ty by si za tebou došli. Ještě, že nevědí, kde bydlíš. Není. Má buchtičky, kdyby náhodou. Křiček s buchtičkama. Dobrý. Má volat nebude, už jsem debilem. No, já jsem taky nechtěl.